hezké odpoledne. My bychom vám chtěli v 9. ročníku projektu 4 okna, který má letos téma okamžik přesvědčení, představit práci Markéty Kinterové, která je ředitelkou fotografestivalu, především teda umělkyní, a posledním rokem, nebo už možná dva roky, posledním rokem učí na katedře fotografie na pražské FAMU, kde vede ateliér dokumentární fotografie. A dnes by nám právě představila svou práci. Ten okamžik přesvědčení je moment, kdy vlastně se setkáte s věcí, která vás přesvědčí k tomu zájmu o tu věc samotnou. Okamžik přesvědčení je věc, kterou my nemůžeme nikdy očekávat. To znamená, že pokud my něco vykonáváme, tak můžeme některýho z těch diváků nebo můžeme někoho zasáhnout, ale my nemůžeme nikdy čekat, že ten okamžik přesvědčení je právě ten, který teď děláme. Že oni přichází jako náhle a bez jakéhokoliv možného předpokladu. Takže a já jsem vlastně si všimla toho, a proto ty 4 okna se tak jmenuje, že Markéta v určitý okamžik nabyla nějakého přesvědčení lásce k zinovým materiálům a sama vytvořila publikaci, kterou doufám, že nám dneska představí. Je to tak? Jo. A asi ti předáme slovo. Děkuju za krásný úvod a děkuju, že jste se tady takhle sešli v takovém letním dni, kdy bych to vůbec nečekala, a obdivuju vás. A tak se na to vrhnem. A je to krásný název cyklu Okamžik přesvědčení. Já o něm budu ještě přemýšlet během přednášky. A teďka skrze moje webové stránky se pokusím nějak představit svoji tvorbu za posledních neuvěřitelných 13 let a nějak si to shrnem společně. Já budu představovat projekty asi takový, který mám nějak i jako s odstupem času třeba pořád oblíbený. A začnu sérií bez názvu, takovou sledovačkou, kdy jsem, nebo nejdřív ještě popíšu nějak můj přístup tehdy v té době, kdy jsem jako fotografii vnímala jako nějaký médium, který má jako velkou škálu vyjádření, ve kterých můžete se jako věnovat nějaký vizualitě, která může být i strašně jako zábavná nebo spektakulární nebo nějaká třeba vypjatá. Ale mně to vlastně přišlo i v té době, tady přelomu tisíciletí, už něčem hrozně překonaná věc, a snažila jsem se i se svojí láskou ke konceptuálnímu umění nějak snažit jako zbavit té estetičnosti toho média. Takže jsem se jako věnovala takovým jako strohým, strašně jako ne minimalistickým, ale jakoby banálním přístupu toho, jaký pak bude ten výsledek z toho, co dělám. Ale celkově mě nějak bavilo sledovat nebo pozorovat nějak dění okolo sebe, vlastně tu realitu zachycovat i z takové pozice jako pozorovatele, z takového třeba pozdálí nebo trošku vlastně možná i paparazzi nebo z nějakého odstupu. A tohle mi vlastně mě nějak prostě lákalo. Takže tohle je první věc, tohle byl cyklus sledovačka, který měl, nebo to bylo založené na principu, že jsem si vlastně náhodně vybrala ve městě někoho kolem jdoucího, koho jsem sledovala. Já jsem těch sledování udělala hodně, já už to dneska nepamatuju, ale jako sledovala jsem různý lidi, ale pak jsem vlastně vybrala jenom jeden tenhle ten výsek, který měl asi, tady je třeba 4 fotografie, bez konečnosti série má jich asi 40, ale je to podobný takový sledování, a vlastně jsem toho člověka, nebo konkrétně tady tu paní, sledovala vždycky až do konce, takže jsem, to byla jako vždycky zvláštní cesta, jakoby dojet, nevědět, kam jako jedu, a vlastně sledovala toho člověka, a dokud ten člověk někam nezašel.
kamkoliv, třeba domů nebo prostě někam jinam. A tak pro mě byl důležitý jakoby ten proces toho, ten zážitek z toho si vlastně vytyčit takovýhle jako úkol. A pak jsem z toho vybrala tuhle tu jednu sérii, tady jenom taková ukázka. Další věc byla, a to ještě říkám, to bylo ještě vlastně na škole, jsem studovala v Ústí nad Labem v ateliéru Pavla Baňky fotografii. Tady jsem sledovala kanceláře v zimě, když vlastně se brzo stmívá, tak ještě pracovní doba, ale přesto trvá a tehdy ty novodobý open spacey vlastně nabízely takový zvláštní jako pohledy a kompozice. A pak bych určitě zmínila projekt Samizda, to byla moje diplomová práce, kterou jsem končila a to jsem vlastně tehdy se zabývala myšlenkou toho, že na těch uměleckých školách nebo celkově umělecký provoz je vlastně jako vede ty účastníky k tomu udělat nějaký výstup, nějaký výsledek, který pak jako ideálně skončí v nějaký galerii nebo je někde vystaven a tak dál. A já jsem vlastně přemýšlela nad tím, protože mi to přišlo v něčem taky jakoby konečný, že něco uděláte a pak už jako co se děje dál a mě zajímalo jakoby ten život té věci, jestli by mohl nějak pokračovat nebo já ho mohla třeba nějak ovlivňovat nebo aby to neskončilo jenom tím, že prostě něco udělám a pak se uvidí. A vlastně a celkově mě zajímají jako publikace, časopisy, knihy, tak jsem se našla tehda v tom, a já jsem ještě neznala ten termín ziny, já jsem to nazývala samizdat, protože jsem vycházela ještě z té tradice samizdatu, jako toho pojmu, který jako i tak mě hrozně zajímá. Ale není to žádná nelegální tiskovina, i když trošku možná jo, i baví se pohybovat na té hranici jakoby nějaký, jako ne úplně ilegality, ale vlastně něčeho, co třeba nezapadá úplně do nějakých formátů, jako který tato společnost jako poskytuje. Takže jsem teda jako vytyčila, že si udělám svůj samizdat, že vydám několik čísel, že to bude taková jako takový celistý projekt a z každého čísla, že udělám 40 kusů, což bylo tehdy pro mě nějaké jako množství, které jsem byla schopná jako vyprodukovat a zároveň distribuovat. A právě ta distribuce na tom mě zajímala, jakoby to, že já něco udělám, ale ještě vlastně budu ovlivňovat to, kde to bude a co se, nebo ne už, co se s ním bude dít, ale prostě mě tohle přijde vlastně další takový jako krok za tím, který mi přijde hrozně zajímavý. A měla jsem úplně na začátku takovou ještě naivní ideu tehda, že, nebo to jsem znala třeba z Berlína, že vlastně spousta takovýhle tiskovin třeba nějak vychází a že třeba se to prodává v knihkupectvích nebo tak, tak to bylo taková jako inspirace, kterou jsem jako si myslela, že budu následovat, ale po pár návštěvách knihkupectví s tím prvním samizdatem jsem se tam nesetkala jako s pochopením pro takovou věc, takže to tam nechtěli mít ani zadarmo. A vlastně to ale bylo jako pro mě hrozně dobře, protože jsem si říkala, no vlastně já si jako s tím poradím nějak jinak. A začala jsem to nosit na místa, který jsem tehda jako měla ráda, nějaký prostě body v Praze, kde se scházejí lidi, ať už kavárny nebo nějaký prostě místa, kde se takováhle tiskovina může někde ležet, třeba jako tady u vás. A jedno ještě z těch míst třeba byla městská knihovna v Praze. A vlastně to byl pro mě takový rituál po každém vydání toho čísla udělat tady tu distribuci. A pak bylo příjemné třeba v té městské knihovně právě, že já už jsem právě se rozhodla, že už nebudu vlastně s nikým komunikovat, že si to všechno jakoby vyřeším sama, kde to bude ležet, tam to bude ležet. A třeba v té městské knihovně pak už ty čísla sami o sobě si tam už nechávali, že tam ten můj jako samizdat měl tu svoji poličku a oni tam nechali a vždycky jako už měl to své místo, tak to mně přišlo vlastně strašně roztomilý, že takhle jako subverzivně se dostanu jako na tu pozici jako těch seriózně vydávaných tiskovin. A ještě všechny ty čísla měly takovej
spojující téma v něčem nějakého jakoby třeba dohledu ve městě. To první číslo zrovna byly snímky, které tehdy se daly stáhnout na stránkách ministerstva vnitra a byly to momentálně hledaný lidi za nějaký trestný čin. Což úplně taky nekonvenovalo těm knihkupcům, třeba tohle téma, jim to přišlo vlastně strašně jako podivný, proč by to tam mělo být. Tohle bylo jediné, že to mělo dvojnásobný formát, než tohle byla A3 a byl tam takový triptych, ten vidíte za chvilku, a tady byl takový návod, že kdybyste si to, nebo kdybyste to někdo chtěl dát domů nebo někde pověsit, tak aby věděl, jaký to má mít rozestupy a jaký to má mít vejšce. A pak třeba bylo jako milý, že přes nějaký známý zase jsem se náhodou dozvěděla, že jako dva lidi to někde náhodou našli a měli z toho hroznou radost, že to jako je a pověsili si to, tak to je vždycky zajímavý, když se člověku dostane i ta zpětná vazba jakoby nějakou náhodou nebo... Třetí číslo bylo, to jsem se inspirovala, v televizi běžel nějaký seriál americký detektiv Nash Bridges a byla tam nějaká zápletka o České republice, že plutonium pocházelo z České republiky, tak jsem na to téma udělala takový komiks, zase nějaká jako paranoia. Tady tehda začali umisťovat ostrahu do metra pražského, což bylo v té době docela zvláštní, taková novinka, a já jsem s těma lidma z té ostrahy vedla takový jako dialogy, že jsem se jich ptala, proč tam jsou a jestli to jako vědí, proč tam jsou, a oni mi odpovídali nějaký zmatený odpovědi a já jsem si to nahrávala a pak tam byly právě ty naše dialogy. A tohle bylo sledování, tehdy taky takový boom, umisťování kamer po městě. A tady byl spam, nějaký takový jako krásný spam, co občas jako hodí. Vlastně se to vůbec nemění, tyhle spamové věci jsou pořád stejně jako dobrý. A no a takhle to pak třeba vypadalo jako v té prezentaci. Ještě k tomu bylo video, kde jako je natočený, jak nosím ty věci do té knihovny. To jsme dělali se Silví Milkovou, když jsme byli na rezidenční pobytu v Grácu v Rakousku a tam jsme nějak, tak celkově to město Grác je takový, jak to říct, jakože se tam člověk přijede jako cizinec a pořád se tam cítí dostatečně jako cizinec a tak jsme tam nějaký vykořeněný pocit, tak jsme dávali letáky s nápisem Ich war hier. A nebo mám leták, tedy jsem, tak jsme si tak potřebovali jako utvrdit tu naši existenci. Další věc byla objekt v metru. Tehdy nově se otvírala galerie Václava Špály, tehdy s novým majitelem, a oni vyhlásili open call na objekt jako socha ve veřejném prostoru, něco takového. A protože mě zajímá právě jako veřejný prostor, s tím souvisí vlastně i ten samizdat, který taky vnímám, jako že nějak tím se dostávám právě jako do veřejného prostoru, že vlastně si to publikum jako ta věc hledá sama. No a tady jsem se přihlásila, vyhrála jsem ten open call a byla to věc, že jsem vymyslela, že jako citaci z knihy postprodukce Nicolase Borioda, kde zrovna právě on komentuje provoz jako alternativních galerií, a ta věta vlastně vedla z můstku z metra jakoby až směrem k tomu výstupu, k té galerii Václava Špály. Jo, tohle byla taková věc pro tehdy vlastně taky takový zin sešit, který vycházel v Nodu, a tam jsem udělala nějaký odposlechy z jedné vernisáže, takový dialogy týkající se reakcí na tu výstavu, a pak jsem udělala takovou uměleckou křížovku. No a mezi tím se zase vracíme k tomu, jak jsem mluvila o té fotografii a o tom vlastně sledovat něco dlouhým sklem, tak tohle je taková série pěti fotografií. No, tohle je taková nekonečná věc, jako pracovně ji nazývám nápisy, a
vlastně pořád to může do nekonečna, bych tam mohla přidávat další a další. Není to jako o množství, je to spíš o tom, když mě nějaký nápis dostatečně zaujme. A jo, k tomuhle ještě předchozímu nápisu bych chtěla říct, že ten tam je jako v Praze v jedné čtvrti ještě od mýho dětství. A je tam pořád a je to taková zeď, která je pak plná grafity jako ze všech stran, a, ale tenhle nápis jako pořád všichni respektují. Tady Bém má zlý oči. Zajímá mě taky pracovat s textem. Tady jsem se snažila zaznamenat pocit z toho, vlastně, když jsem myslela na to, že některé fotografie třeba nevznikly nebo nikdy nevzniknou, tak já přečtu pár příkladů. Policajti stáli na zastávce, kolem nich nikdo nebyl. Živě si povídali, chtěla jsem tu situaci vyfotit, ale někdo mě vyrušil a chtěl se mnou mluvit. Paní naproti kouří každý den na balkoně, vždy, když ji vidím, říkám si, že ji musím začít dokumentovat, ale stále to odkládám. To pak ale tam uvidíme, že jsem se pak tomu po letech odhodlala. Zajímá mě, co se děje v oknech domu. Viděla jsem svítit zářivky na stropě místnosti historického domu. Bylo to působivé, ale neměla jsem foťák. Dokumentovala jsem jednu akci, ale zřejmě bez lidí. Později jsem pochopila, že s přítomnými lidmi by to bylo mnohem lepší, ale už bylo pozdě. Fotila jsem svatbu kamarádky, zmeškala jsem polibek, byla jsem jediná, kdo svatbu fotil. Když opravovali dům, chtěla jsem to postupně dokumentovat, ale udělala jsem to jenom jednou. To jsem měla možnost být na jedné takové skupinové výstavě v Moskvě a vlastně jsme si tam mohli už něco připravit sebou a pak ještě něco vytvářet tam a já jsem si tam sebou přivezla vtipy. A vlastně generace mých rodičů nebo ta generace si jako říkala vtipy v ruštině, jako ruský vtipy, a mně to vlastně přišlo jako skvělý je přinést zase zpátky, takže jsem měla natočených jako několik smyček jako vtipů vlastně lidí Čechů, kteří říkají ty oblíbený ruský vtipy své generace. Tak to tam běželo. Musím říct, že se docela smáli některý Rusové. A pak tam vznikla na místě taková věc, vlastně v Moskvě je strašně moc aut všude, jako, ale to jako všude, ale jako mi to tam přišlo úplně enormní a ještě vlastně takových jako strašně drahých a velikánských aut, jsem nikde tolik luxusních aut neviděla. A tak já jsem vytvořila takový leták, který jsme tam pak distribuovali právě. A tady je ten text toho letáku. A to mi taky přijde zajímavý, když má člověk tu možnost třeba sledovat trošku to místo, kde se to zrovna je ta věc. Tak vlastně většinou ty majitelé těch aut nějak se takhle zmuchlali a hodili na zem. A zase když šli kolem nějaký lidi, kteří řekněme nebyli tak bohatý nebo prostě vypadali víc skromně a třeba si zastavili a přečetli se to, tak jako se pobavili, tak to je taky jako příjemný jako vidět někdy tu reakci, kdy třeba dojde k tomu protnutí. To je taky další taková nekonečná série, která může vznikat pořád dál a dál. To nazývám jenom jako římskou dvojkou. A jsou to věci, které jsou jako ten motiv, když je zdvojený na té fotce. A vlastně mě teda s fotkou nikdy jsem nechtěla pracovat jako právě s nějakou fikcí, že bych jako v postprodukci nějak vytvářela nějaký jako jiný světy v té fotografii. Pro mě vlastně přijde, že ta realita jako přináší natolik zvláštní okamžiky, že mám pocit, že to pro mě jako není vůbec potřeba, takže nikdy nic není jako nějak jako ovlivňovaný tímhle způsobem v tom smyslu. Pak vlastně jsem měla možnost Meet Factory udělat z toho takovou instalaci. Vlastně jsem
pro to prezentování této věci použila dva diaprojektory karusely, což jsou ty kotouče, které vlastně jsem tam tuhle sérii dala, každý snímek jako i víckrát. A ještě ony, jak ty kotouče, jako ty karusely nejdou úplně přesně nastavit jakoby na vteřiny, že vždycky tam dojde k nějakému posunu, jako, tak se vlastně pak pořád měnily ty diptychy, že vždycky tam byly právě dvě fotky s těma dvěma motivama a vždycky se ještě prostě měnily, že docházelo k takovému jako nekonečnému zacyklení, což mě přišlo k tomu příznačný. To můžeme přeskočit. I když to byly nějaké věci, které jako skončily pak na billboardu, jako v rámci nějakých uměleckých projektů. Tohle taky patří do těch nápisů Vím, kde bydlíš. Pak to bylo v Ústí nad Labem právě na billboardu. A tady to byla ta zmínka z těch fotek, které nikdy nevznikly, tak tyhle vznikly a vlastně to bylo to, jak jsem sledovala tu paní na druhém balkónu. Já jsem to vlastně, já už nevím, jak dlouho, ale bylo to jako několik let, jsem jí fotila, vždycky, když si nám zahlídla, tak jsem to fotila, a takže jsem měla prostě stovky fotek. A pak jsem vlastně při příležitosti výstavy v galerii Jelení chtěla právě využít tu galerii jako jenom takový jako médium nebo jenom takový nosič jako tohohle projektu, ale vlastně i to, že se nebudu vyskytovat nebo nebudu pracovat jenom s tím prostorem té galerie, toho vnitřku, ale že vlastně už ta věc třeba bude z ulice, že mi přijde právě, mě nějak zajímá pracovat s tím kontextem jako toho místa, té galerie, nebo nejenom galerie, ale prostě s kontextem toho místa a toho překročení třeba těch hranic, toho veřejného a soukromého. Takže to byl takový pás, taky trochu nekonečný. A tohle byla fotka, kterou jsem našla na internetu a přišla mi strašně zajímavá a vlastně to bylo ještě taky v té výstavě Meat Factory, jsem se snažila jako vytvořit situaci, která bude podobná té situaci na té fotce. Jo, tohle ještě další věc s tím textem. Já jsem měla takový texty jako takový intimní věty nebo útržky o mě, vždy sebou musím mít klíče, telefon a kapesník a těch vět bylo strašně moc, třeba nerada loupu, nech ty pomeranč, nebo ráda odlepuji plátky z jího od sebe, snažím se vykračovat pravou nohou a hrozně moc takovýchhle jako detailů. A to pak zrovna třeba tady bylo v Artwall, dělali takový projekt na tramvaje, nebo to bylo v Brně taky tramvají při jedné výstavě. Jo, a tady už se dostáváme k jako nějak blížší současnosti nebo k věcem, kterým se víc zabývám nyní. A je to i trochu ještě reakce, jak jste tam, nebo jak jsem ukazovala ty billboardy, že jsem nejdřív měla takový pocit, že bych jako ještě chtěla nějak pracovat s tím veřejným prostorem a vlastně s tou fotografií a nějaký jakoby vracet do toho prostoru nebo umisťovat třeba nějaké věci jako někde v tom veřejném prostoru a pár takových věcí jsem jako udělala. Ale pak jsem zjistila, že mi to vlastně nedává nějak smysl a jako jak to byl nějaký jako proces a pak jsem zjistila, že vlastně se musím víc dívat jako na ten veřejný prostor, jako na, jaký je a spíš vycházet z toho vlastně, jaký on je, než bych ho měla něčím jakoby vyplňovat. A tak jsem se tím začala zabývat a začala jsem ho jako víc pozorovat a došla jsem k tomu, že musím právě ho použít jako ten materiál a hlavou mi vrtaly právě ty reklamní plochy nebo ty billboardy a pak jsem dostala nápad, že vlastně bych ten billboard mohla s ním pracovat už s tím, co tam je a vlastně se mi podařilo třeba nejdřív pro jednu takovou první jako pilot sejmout část billboardu a udělat z něj knihu a vlastně v té knížce pak dojde jako k úplně jinému měřítku, že vlastně je to takový jako kontrast a to mě na tom hrozně zajímá, že vlastně když je někde billboard, tak jeho jako
cílem je, aby se na něj divák díval tak 2-3 vteřiny a tomu odpovídá jako všechno. Celý ten formát a ty umístění a i ten tisk a všechno. A i ten vlastně papír, na kterým je billboard dělaný, protože to je ten jako blue backside paper, který má ten modrou zadní stranu, aby se vlastně pak, když se překrývají přes sebe, aby se neprosvítaly ty motivy. No a vlastně, když jsem vlastně použila tenhle ten materiál, který už vlastně i na té ulici něco zažil a dala ho do toho úplného kontrastu sama sebe, což je třeba právě tak, ten komorní formát knihy, kde se právě úplně jiný jako vstupní okolnosti, že jako knihu si můžete prohlížet prostě jakkoliv dlouho a vlastně ji vnímáte hapticky a prostě najednou se tam dějou všechny tyhle jiné věci. Tak jsem se tomuhle začala věnovat. A tohle byla taková pilotní první malá knížečka. A potom pro galerii Fenester, která vlastně, to je taková vitrína, která fungovala jako pro výstavy a mně zase přišlo jakoby dobrý neskončit, nebo nebejt za tím sklem, jako v tom bezpečí, ale vlastně pracovat právě s tou výlohou jako vně. Takže jsem tam udělala tohleto, dala tam právě tu jednu z těch pilotních menších billboardových knížek. A takhle to vypadalo po nainstalování a pak už den na to už to vypadalo všecko roztrhaný a úplně jinak. Vlastně potom jsem měla takový jako cíl, že ono, když ty knížky, nebo když ten, ta část toho billboardu, když to bylo malý, tak to ještě s tím nějak šlo dělat, ale pak jsem jako chtěla vlastně dosáhnout toho, že abych tomu jako věřila, nebo aby ten, ta věc pro mě byla nějak uzavřená, nebo že potřebuju vlastně z celého jednoho billboardu, který už něco zažil, jako udělat knihu. A ale ono to bylo vlastně docela těžký, protože oni, když ty billboardy, já už jsem je pak nestrhávala, to zase ale další věc, jako nějaká hranice právě ilegality a legálnosti. A, ale pak jsem zjistila, že to často jako, že ho sundávají a že to třeba se dá najít jako u popelnice, nebo takže vlastně k tomu materiálu se člověk dostane. Ale že vlastně tím strháváním se často ten plakát úplně zdemoluje jako na kusy. Ale pak se jako podařilo, že to bylo nějak po dešti, že ty dny hodně pršilo, byla taková vlhkost a vlastně se povedlo jako najít zrovna billboard, který drží celý v kuse, což říkám byla jako rarita. A z něho jsem teda, jsem si ho vysložkovala, vlastně jsem došla k nějakému formátu přibližně A3, kdy ta kniha ještě právě má nějaký měřítko jako jakoby knihy jako toho komorního formátu a zároveň i tou tloušťkou jako je snesitelná, takže já tu knížku tady pošlu dál. Pak jsem měla nějakou výstavu v galerii 35 metrů čtverečních a jakoby jsem se chtěla věnovat tomuhle tématu té knize, ale zároveň jsem se rozhodla, že vlastně nebudu v té výstavě jako vystavovat tu knihu, nebo že s ní budu nějakým způsobem tam pracovat, ale že vlastně jako vystavit knihu v něčem je, jak to říct, jako problematická otázka, protože buď ta kniha jakoby leží na stole a jako ten divák jako je se, jako vybízen k nějaký interaktivitě, nebo se rozhodne, že ne, nebo prostě, nebo ta kniha se někde jako připevní, nebo se dá za vitrínu, nebo na polici a vlastně je to takový v něčem, kdyby člověk vlastně chtěl jako se zabývat vystavováním knih, tak je to vlastně jako docela složitá věc, najít ten správný jako způsob, jak se s tím vypořádat, aby obě strany si z toho třeba odnesly to, co mají, nebo je nějak optimální. A tak jsem natočila takový video, ze kterého tady mám jenom stills, protože nemůžu teď to video najít na Vimeo, omlouvám se, ale ono to jako stačí. Prostě ta kniha tam byla prezentovaná vlastně jenom tím videem, nebo ne jenom, ale hlavně tím videem. A vlastně jsem tu knížku umístila na přívěs a takhle přesně, jak vidíte, byl ten jako záběr, ten výsek toho, kam je vidět. A vlastně ta kniha jede na tom přívěsu nějakým prostředím, který ale vlastně není tolik vidět. A
jako městským, ale to tam není podstatný, nebo je, ale není to tam tak znát, ale vlastně se tam stane, my jsme to jako natáčeli víckrát, ale při jedné té jízdě se vlastně povedlo, že ještě foukal vítr a ta knížka se vlastně od začátku jako prolistuje pomalu tím větrem, ještě se zastaví na světlech, tam takhle přijede auto a chvíli, ještě zrovna je štěro, takže to auto už svítí a to zase chvíli na tu knihu dívá, pak se zase rozjede dál a ta kniha se dolistuje nakonec, takže je v tom také jako mikropříběh, ale vlastně jako z toho mám radost. A pak jsem ještě tam tu knihu měla přítomnou jenom na té vernisáži, že jsem se domluvila tady s tím pánem, který je ochotný s různýma umělcema pracovat na nějakých performancích nebo tak. A mně vlastně přišlo právě zajímavý, jakoby když jsem teda poprvé takhle s někým jako spolupracovala jako by performativně, když to je v tom nejbanálnějším slova smyslu, tak že vlastně on byl ten prostředník, jako skrze kterého tu knihu můžete vnímat. A vlastně tam tak jako vkusně a nenuceně tu knížku jako nějak prolistovával nebo nabízel lidem, jestli si na ní chtějí podívat a tak, tak mi to přišlo vlastně taky dobrý jako mít takový jako průvodce nebo prostředníka. A pak jsem pracovala s tím papírem, kterým jsem pokryla tu podlahu, protože a zase mně přijde vždycky důležitý se dívat na ten kontext té galerie a tam ta podlaha mě rozčilovala, takže ta modrá plocha jako to nádherně všechno slila. A tak to je taková hlavní věc, na který teď pracuju. Ještě jsem udělala s tou knížkou, to ještě s tou jednou pilotní, že jsem si udělala takový baťůžek a přidělala jsem si ji na záda a chodila jsem s ní po městě. Vzniklo z toho video, který natáčela Nikola Bravcová a je to takový moje cesta MHD s tou knihou a to, jak vlastně lidi na ní, jako po ní pošilhávají, nebo jejich reakce na to a tak dál. No, tak já to tím asi můžu nějak uzavřít, že to je teď hlavní věc, kterou se ještě snažím nějak rozvíjet a aktuálně tím žiju. Já bych vás vyzvala, pokud se teda něco zeptal. Já se zeptám první, listovali si na zádech? Jenom jeho visti. Ale já to i jako nějak očekávám, jo, že i ty moje vstupy tohoto typu do té veřejnosti jsou strašně jakoby minimální, jo, jako já nepracuji s tím, že bych jako no, že by to byla nějaká jako až jako divadelní, jako to ne, jako to je samozřejmě nějaká utopie pro mě, ale baví mě jako jí testovat v těch jako maličkých mezích jako mezilidských. Ještě něco jsem chtěla, jo, zestárla ti ta ženská, co kouřila, všimla jsi vlastně, sledovala si nejenom ten, jako to, že to fotíš, ale říká, že jsi fotila několik let, jako zajímalo tě na tom, jako, jak ona vypadá, dostala jsi se víc do toho života jiného, jako zasáhla ti to víc, navázala jsi vztah? Já jsem zkusila s ní pak navázat tak, když jsem ji jako potkala na chodníku, ale nepovedlo se to. Ona se nepřiznala, já už vás tady vyslala. Já už přesně vím, jak ten rozhovor probíhal, už to přesně nepamatuju, ale vím, že se jakoby lekla, jako, nebo že prostě, ale to ještě jsem ani jí nepřiznala, jako, co se děje, jo. To byla kuřačka teda, že? No, to bylo po kouření, no. Já jsem se jako bylo to čistě právě jako po kouření. Tak jste o tom vybrávala, tak já jsem viděla svoji matku normálně. No. Protože ona hrozně často stojí v okno. Ano. A pozoruje právě jako kouřící lidi na balkoně protějším, že? Prostě fakt jako dnes to no, je to tak. A zároveň ty kuřáci pozorujou to okolí. Je takový oboustranný pozorování. No. A já jsem jí to jako chtěla říct právě, aby to i jako třeba bylo jako v pořádku, jako ode mě učiní. Ale prostě se to nepovedlo. No. Stane. Já jsem se
No, jako to je jedno, ale jako mě to i nějak zajímalo, protože já jsem si pak v jednu chvíli jako říkala, že by mě jako bavilo, nebo zajímalo s ní navázat, kdyby byla jako, kdyby se mě nelekla, nebo byla otevřenější, tak bychom třeba jako mohli právě, já jsem jim měla pocit, že by tam mohlo dojít nějaký jako spolupráci, ale... Tak to přišlo, že se ta tvoje práce posunula hodně od nějaký reflexe obrazu k tomu práci s prostorem a intimitou. A že vlastně ten obraz se ti z toho vlastně, nebo ten samotný obraz, nebo ta obrazová informace... Já si myslím, že se to tam vrátí. Dělala detektiva, ne, už jako to sledování na začátku v tom veřejném prostoru, ta fotografie vždycky jako nebyla jako žádná ateliérovka, takže já si myslím, že to tak jako pořád se nějak jako potkává ty pocity. Že to tak fakt vyprchalo úplně do prázdné fotky. Já vím, jo, co... takhle myslíš. No, já vím, co myslíš. Někdy nad tím trochu přemýšlím, ale zároveň si říkám, že to třeba vůbec jako není důležitý, a protože... jako nikdo nevíme, co bude. A mně přijde, že se nechci jakoby zase na druhou stranu jako svazovat, já nevím, jako já jsem fotografka, jako já mám dělat ty fotky, nebo že mě fotka strašně zajímá, proto si jako jí zabývám i jako v tom, co dělám, jako myslím v tom, v té práci, jako další, který dělám, což se týká fotografa, časopisu a festivalu dalších věcí. A nebo to může být i reakce nějaký vyhoření z toho přehrušení těch fotek, já nevím. Ale ne, ale zároveň jakoby jsem jako ráda sama za sebe, že, nebo ráda, nebo jako já prostě si říkám, že chci jít jako v nějakých věcech dál a budu prostě o nich uvažovat jako úplně otevřeně, jako pro sebe. A jestli z toho vznikne jako fotka, nebo stržený plakát jako z ulice, že není jako důležitý, jako no. I ten plakát je něčí fotka. Že člověk není úplně jako otrokem toho média, který je možná nějakým školou předepsaný. Mě by ještě zajímalo, jak tam byly ty dvojičky, tak jestli to mělo jako nějaký další časový úsek, kdy jste to fotila, nebo to byl jako projekt, kdy jste se rozhodla v jednom kuse jako ho dotvořit. Jo, to je pravda. Zaměřila se na to. Jako to vznikalo třeba... Jo, tady mám, píšu 3 roky, to jsou, ale... On to může být takový začarovaný kruh. Já to přirovnám třeba k sociálním sítím, jako by tam člověk demonstruje jako nějakou svou jako, no, identitu, jako nějaký vkus. A to, že ho tam demonstruje, tak ten vkus se pak zase ale vrací jakoby jemu zpátky. Jako, že to je obousměrný jako pohyb, že to se děje vlastně tady taky, že já jsem jakoby chtěla pár fotek, zjistila jsem, že tam jsou ty motivy, a že vlastně budu čekat, až budou přicházet, a oni přicházeli, protože jsem byla jako na ně nastavená, jako. Takže tak. No. Takže to byla jako delší doba. Ne? Byla to delší doba, jo, jo, jo. Jo, to byla delší doba, no. Cítila jste výčitky svědomí při tom sledování až domů? Není to jen tak si někoho vytipovat a následovat, no. je to jako zvláštní pocit, ale mě hrozně jako to zajímalo jako si to vyzkoušet, jakože, ale jako černý sedový bych úplně neměla, protože naopak si myslím, že ty moje pokusy jsou vlastně strašně jako nevinný. A víš, kde bydlíš, bylo to je věc? Ne, samozřejmě. Samozřejmě, že ne. Ale... Ne, ale jakoby s tím, jak co se děje jako v dnešní společnosti, jak je vlastně strašně moc věcí opravdu pod nějakým dohledem, aniž bychom si to tak uvědomovali, tak jako z tohohle hlediska jako vůbec černý svědomí nemám, protože si myslím, že to je všechno ještě mnohem vážnější, než když já si dělám takovouhle věc. No.